Ministerstvo školství navrhuje postupné rušení víceletých gymnázií. V Karlovarském kraji však gymnázia i střední školy zachovají počet tříd i oborů. Na tom se dohodli starostové měst a ředitelé škol s hejtmanem Karlovarského kraje Josefem Novotným. Vnímám ty hlasy veřejnosti, vnímám hlasy starostů, ředitelů škol a budu navrhovat, aby tu zodpovědnost nadále měli ředitelé škol. Hlavním důvodem rušení víceletých gymnázií je nedostatek žáků a přebytek učitelů. Kraj je zodpovědný za to, aby financoval provoz škol. Ministerstvo školství je zodpovědné za to, aby financoval a ředitelé škol, aby měli peníze na platy. Nedostatek peněz na platy učitelů budou řešit starostové s řediteli škol. Tak, jak podporujeme školy v městě v dosavadní míře, samozřejmě v tom hodláme pokračovat v případě, že tam bude potřeba teda nějaké širší podpory pro gymnázium nebo některou ze škol, jsme připraveni o těchto záležitostech jednat. Že můžeme přislíbit, že pokud by byl problém s financováním platů těch učitelů, takže můžeme přistoupit k nějakému jednání a zejména s krajem jako zřizovatelem a víci nějakým způsobem stříc, protože v podstatě je to náš zájem, aby ty gymnázia fungovaly a pokud teda je tam chceme, tak to musíme taky nějak pomoci. Původně měla být zrušena jedna ze dvou prim gymnázií v Ostrově, Sokolově a Chebu. Neotevřeny měly zůstat i ekonomické obory na školách v Sokolově, Chodově a Karlových Varech. Vzhledem k malému počtu žáků však bude třeba v příštích letech některé třídy zrušit. Ministerstvo školství připravuje nový model financování a na základě toho potom si myslím, že budeme se muset rozhodnout a podle mého názoru k daleko radikálnějšímu řešení.